Jen dohraju mapu a dáme se do toho. Tak jo, zdar, tady Staroda, vítám u dalšího videa, dneska je to fakt jen takový krátkej pokec o těch tématech, co vidíte v popisku. Tak jdem na to. Dneska je tak krásný počasí, že to ani nebudu muset možná moc ladit barvy potom při editu. Tak, v autru se dozvíte něco o té hudbě, no nic se tam nedozvíte, to je jedno. Ale tohle video je fakt takový pokec pro věrný fanoušky a tak, takže to bude snad i krátký, protože ty témata, já nevím, co k němu mám říkat, jo, abych to dostáhl na 10 minut nebo tak. Hudba na mě bude hrát, snad není copyrightovaná a snad nebudu moc přehlušovat to, co říkám. Tak, čím začnu? Začnu tím, co jsem psal na Facebooku, že jsem teďka v týdnu natočil dvě videa, ani jedno jsem, zrenderoval jsem je, vysetřil, zrenderoval připravených vydání, u jednoho jsem udělal náhledovku a pak jsem je nevydal, protože prostě už nejsou pro mě dost dobrý, já jsem nějak asi přehodnotil svoje jako kvality a tak, no, vlivem nějakých vlivů externích a tak. A zároveň jsem na to Facebooku psal, že se mě tímhletím způsobem vrátil do hlavy takový koncept, který jsem chtěl udělat už dřív, takže to zkusím dělat o víkendu, takový experiment a mám už na to podklady připravený a tak. Tak, a to je teda důvod, proč jsem teda nic tak netočil. A tohle točím z důvodu, protože chci zmínit pár jako věcí. První věc je, že bych rád udělal další Ask, ten už dlouho nebyl. A je to takový zadarmo video. Takže, ten Ask bude. To znamená, vy mi dáte nějaké otázky, já vám na ně odpovím do videa. Předtím, než to uděláte, tak se podívejte na moje předchozí tři Asky, linky máte v popisku, abyste neopakovali nějaké otázky a i tak se dozvěděli něco o mně. A sem dolů do komentářů mi napište nějak otázky, co byste se mě chtěli zeptat. Když se jich pár sejde, tak natočím z toho další Ask. Na to se docela těším. Tak to je první věc. Druhá věc je, mi to postupně. Druhá věc je, jaký si jako sraz. Já se dostanu k důvodu, proč o tom mluvím potom. Ale že by klidně jsme mohli udělat jako nějaký sraz, jo. A já vám řeknu, jak si to představuju a jestli vůbec to má smysl takhle dělat, jo. Protože tím, jak prostě máme, že jo, teďka větší rodinu a vždycky spěchám domů z práce, tak jakoby nemůžu večer nikde vysedávat, jo. Jediná možnost, kterou tak jako můžu udělat je, že bych si vzal v práci třeba odpoledne volno a dal by se sejít někde v Praze, třeba, já nevím, ve 4 hodiny, nebo ve 3 už a skončit třeba v 6, jo. Takže pokud se někdo z těchhle diváků, co tohle uvidí, má možnost tohle udělat, jo, já nevím, záleží, jak pracujete, kdy máte volno a tak, tak určitě můžem něco vymyslet, někdy se sejít na pivo a tak, já si dám na alko a můžem pokecat, jo. Takže dejte vědět, jestli by o to byl zájem takhle v Praze v takovýhle obskurní odpolední čas. No a třetí věc je, to jsou ty YouTube debilní komentáře, jo. Proto mluvím o tom srazu, jo. Já jen díky tomu, že mi přišla notifikace, že mi někdo olajkoval jeden můj komentář, tak jsem zjistil, že u videa, který jsem točil nedávno na ty evropské volby, že mi tam utekla 22 příspěvková konverzace mezi mými věrnými konspiračními sledovači, mezi Petrem Pavlem a Janem Ráčkem, kde se tam baví o mě a o tom, že prostě jako, že i odpovídám na ty komentáře a že právě by se mnou zašel na pivo a tak. A já jsem tuto konverzaci vůbec nechyt. A díky tomu, že mi tam někdo to volajkoval, tak jsem tam vlezl a vidím 22 odpovědí. Tak jsem tam vám kluci napsal odpověď, nevím, jestli vy jste dostali notifikaci. Takže tam je nějaká odpověď k tomu, jo. No a jde o to, že dřív... Techínko. Dřív YouTube mě posílal notifikace vlastně o odpovědích na komentáře i v rámci nějakých dlouhých diskuzních vláken. A asi to znáte taky a někdo si na to i stěžoval. Že prostě mu, když někdy napsal jeden komentář a pak jiný lidi pod tím komentářem začali diskutovat, tak mu toho to furt spamovalo, že mu tam chodí nějaký odpovědi. Což je asi jakoby blbý, jo. Ale já jsem zrovna tuhle funkcionalitu využíval úplně krásně, protože jsem chtěl reagovat na všechny komentáře a ty diskuzní vlákna jsem rád jakoby v nich diskutoval a tak, jo. Takže tohle já teď vůbec nevím, že se někde rozjede diskuze. A když to není prostě zrovna čerstvý hnedka potom, co to video vydám, tak prostě si toho nevšimnu. A YouTube ten má jakoby pro ty autory správce videí, má prostě nějaký správce těch komentářů. I mají teďka nový YouTube studio, který prostě se mi v něčem líbí, v něčem nelíbí. Tak prostě tam mají sekci komentáře a stejně to tam je úplně k ničemu. Protože ty komentáře se tam vypisujou jakoby chronologicky. Ale je to vždycky podle toho prvního komentáře, takže když tam pak vznikne nějaký diskuzní vlákno,
tak já se o tom nedozvím, když mám týden starý komentář a někdo mi tam dneska napíše odpověď, tak já to tam nevidím, protože mi to v tom seznamu vidím ty nejaktuálnější komentáře, jakoby vždycky ty první a ne ty podřazený pod tím prvním. A nejde tam, ideální by bylo, kdyby šlo seřadit místo tohle stromového zobrazení, kdyby to šlo zobrazit prostě bez té struktury, jenom nejnovější komentáře. A skrz to bych se pak mohl procvaknout do té struktury, kde ten komentář vznikl. A to tam bohužel není. Takže jsem mi dokonce koukal teďka, ne, jestli jsou nějaký tooly, nástroje, jak líp spravovat tyhle ty komentáře. Což asi jsou, i kdyby to bylo jenom, jakoby, že bych viděl, který jsou nový a pak bych přes YouTube na ně musel odpovídat. A takový jsou, protože prostě to je samozřejmě dobrý marketingový nástroj a tak, jako analyzovat si komentáře a nějak s nima pracovat. No ale co jsem našel, všechny tři nebo nějaký pár věcí, tak to jsou všechno samozřejmě placený nějaký software a tak. Takže to jako zvážím, jestli to dává smysl a třeba něco takového jakoby vyzkouším, možná něco někde free. Jo, já bych fakt potřeboval jen tohleto, abych mohl někde vidět prostě nejnovější komentáře, nehledě na to, v jaký struktuře jsou zadaný a tak. A toho se asi nedočkám. 12 minut, já to prostříhám. Hele, a to je všechno, to jsem chtěl říct v tomhle videu. Takže ask, dávejte otázky, sraz napište mi, jestli jste ochotní se v Praze sejít třeba někdy ve 3 odpoledne, ve 3, ve 4. Kdyby z vás bude třeba 2 už, tak bychom to udělali. A třetí věc je, nezlobte se na mě, že vám třeba neodpovídám na nějaký komentáře v rámci nějakého diskuzního vlákna. Typicky odpovím na ten první komentář, ale pak jestli se tam objeví nějaká následná diskuze, tak já si toho prostě nevšimnu, no. Typicky, takže fakt to je blbý, no. A nevím, jak tohle řešit. Jo. Ideálně, pokud fakt chcete, abych vám na něco odpověděl, i ve videu, kde už jste třeba dávali komentář, tak prostě tam dejte nový komentář. Ne v odpovědi na něco, ale dejte tam nový, jo. To se dozvím hned a můžem tam pokecat. Takže tak. Takže to je všechno, pokud se vám to líbilo, hoďte like, komentáře napište mi k tomu téma, k těm věcem, co jsem psal a uvidíme se u dalšího videa, který snad bude to experimentální, ale kdo ví kdy a kdo ví o čem. Tak jo, tak se mějte, čau. Vidět? Koupil jsem si USBčko, flešku do auta na MP3, je to takový prcek a mě to nelezlo tady do prostoru. Takže máme novou hudbu, tak tohle je outro teda vlastně a tu hudbu slyšíte asi během videa, nechám si to puštěný.